byl v ringu jeho starší bratr Christian. Nikolas má 25 let, pochází pochopitelně z Vyškova, stejně jako jeho bratr. Poslechnou si počáteční poučení a my můžeme začít. Egon Hrstka je tím, který odstartovává tento zápas po souderu. Nikolas zatím vypadá, že se počká na tu správnou chvíli. Egon Hrstka nyní inkasoval opravdu, opravdu bolestivý spodek a když se to rozlehne po celé hale, tak víte, že to muselo opravdu bolet. Tak já si myslím, že tady už tím životem dneska to bylo zjevné, 19. zápas to bylo hodně rychle, dneska popsárna může být... Zápas, který končí, bylo to rychle, ale pro minimálně pro Nikolase Johnáka úspěšné a on si mohl usvědčit svoji dominanci. Připisuje si teda výhru a jeho bilance nyní 7 výher, 6 proher a 2 remízy. Vítězem je teda Nikolas Žurňák, ale my gratulujeme i Egonu Hrstkovi za jeho výkon a posouváme se dál.